Takže zdravím, mé jméno je David Klino a nedávno jsem si tak procházel svoji YouTube komunitu a viděl jsem, že jsem tam asi před rokem, nebo možná i víc jak před rokem, přidával příspěvek, ať mi píšete nějaké otázky a úkoly do videa. A pak jsem na to úplně zapomněl. To znamená, že v tomto videu si prostě na ty vaše rok staré otázky a úkoly odpovíme. Takže určitě dejte like a odběr a myslím si, že můžeme jít na to. Otázka, kdy uděláš nějaké pasti? Hele, asi zase brzo někdy budou. Nějaké klipy mám, takže zase asi udělám nějakou trapping montáž. Ale už je ty pasti zase tak moc nebaví a hlavně už ani nehrávám s tolika lidma. Hraju tak s pár lidma, kteří mě přijdou v té trapper komunitě nějak tak jako v pohodě. Ale tak pro video určitě ještě někdy nějaké pasti budou. A úkol obleci co nejvíce ponožek. OK. Takže první si tady asi vezmu nějaké ponožky. Jo, jich tady docela dost. Tak, nice. Tak myslím si, že víc už jich na sebe asi nedám. To vypadá, kdybych měl na sobě nějakou sádru. Mám na sobě asi 5 párů a ne všechny ty ponožky jsou stejná velikost. Já nevím, jestli třeba 43, 44. A jakože ta noha se prostě čím dál tím víc zvětšuje, tak už to fakt prostě asi nejde dát. Tady se můžete podívat, kolik toho máme, nevím, jestli to jde vidět a to je jedno, myslím si, že je úkol splněn a můžeme jít na... Tak Inferno píše, daj si skin taťka Šmouly, jdi na Kveplej a zaspívej Šmoulovou píseň XDD, celý pěkně, jinak kde mi koupíš ten kaktus? Hele, kaktus Inferno, a ti klidně koupím. Nebo co takhle, že bys ty koupil kaktus mě, co? A jinak s tím Šmoulou Inferno docela jako předpověděl budoucnost, protože dneska je všude tady toto a Inferno tady to psal prostě před rokem. Takže jsem teda tady a jdu teda zaspívat, takže We live, we love, we lie. Otázka, jaký šport si dakedy robil? No tak hrával jsem fotbal, ale to bylo spíš jako, že ne jako v nějakým týmu, prostě jsme akorát s klukama se prostě vždycky domluvili a šli jsme si zahrát fotbal. Úloha, choď na SG a zahraj si UHC a nechaj vyhrát dakého týpka. OK, jdeme na to. Tak, jsem teda tady na UHC ranu, pořád mám teda tady tento skin. Nejlepší by samozřejmě bylo teda, aby do toho Final Fightu přežil nějaký verzák, ale to si myslím, že se asi úplně nestane. Jak říkám, jsem teda ale sám v týmu, což si myslím, že bude docela nevýhodné. Ale tak třeba to nějak zvládnu, uvidíme. Tak, nice, už jsem si natěžil na nějaký armor, takže si ho můžeme asi udělat. Tak, tady máme čestku a výborně, nic v ní nebylo. Tak, viděl bych to tak, že asi můžeme začít enchantit, protože mám už docela dobré věci, takže doufám, že nám padnou co nejlepší. Tak, protection 4, nice. A vypadá to, že někde u mě je nějaký týpek, tady slyším. A na ten chestplate mě nic nechce padnout, to se mně vůbec nelíbí. Tak vidím tam hnedka vedle mě nějaké týpky, já teda se k ním půjdu podívat, jenom abych si zjistil, co mají za věci. Počkej, tento má enchanty? To vypadá, že tento má enchanty. Tak, jeden je dole. Druhý taky, a teďka asi jenom utíkat a utíkat. A běžím teda směrem u Cordru, okay. Ale docela ho jako dávám. Ty vola, dobrý, umřel. To vypadá, že on si chudák ani nesil vybít poušny. A neměl jakože vůbec špatný věci. Tak a tady ještě poslední týpek, který se asi rozhodl zdrhat. Případně on má asi prut a já nemám prut. Jo, takže já si prostě asi pospojuju. Tak jsem Full Projection 4, Depthstrider 3 a Sharpness 5, což je asi to nejlepší vybavení, které můžu mít. Já si na něho prostě kašlu, prostě ho nechám žít a... Tak, dívám se, kolik je tady ještě týmu po čtyřech. A vidím tady ještě asi jeden, dva, tři týmy po čtyřech. Takže doufám, že se nějak vyfajtí mezi sebou a tady vidím týpky. OK, tady ty to by mohly být snad v pohodě. Tak pojďte, hoši. Nice. Teďka bych si chtěl vzít ještě nějaký náhradní armor. Tak, tohle mi bude stačit ještě nějakou helmu. Tak, hele, tady dole jsou emeraldy a tady vidím týpky, takže já možná první půjdu fajtit. Tak, já tady takhle targetnu toho jednoho. A. On utekl. Tak pojď, teďka třeba ty, co? Dobrý, jeden jde. Druhý taky, výborně, a tady vidím dalšího týpka. Ok, já to už vypadá na celý tým, ale možná, že nejsou enchantovaní. Ok, oni nejsou enchantovaní, ok, to bude v pohodě. Tak, jeden dole, tak oni už ale utíkají, což není úplně dobrá pro mě. A hlavně se rozdělují, to znamená, že... A, jasně. Tak už není žádný tým po čtyřech.
protože paradoxně ty týmy, které byly po čtyřech, byly asi nejslabší. Podívám se, co tady mají za meče. Vypadá to, že ne úplně dobrá. Co to je za týpka? To je ten zelený. A už jde nahoru. Ty vogo. Dobrý. On možná neměl kbelík vody, já jsem naštěstí měl. Tady už jsou teďka jenom dva. Je proti mě tým po třech, tým po dvou a já. Potřebuji, aby prostě přežil jeden tým. Tak, co? Že by ty jsi umřel? Tak. Jakože ubírám jim, to ne, že ne. Ale oni mě taky. Oni si opravují armor, to tak vypadá. Nebo možná taky spojují, aby měli lepší věci. Potřebuju je prostě zabít. Jakože armor praská a to vůbec není dobrá. Hele, je mu rupl, pěkně. Tak a teďka tady ten už snad bude v pohodě a potom tam těm třem prostě nechám výhru. Jakože je taky docela dost rupl armor, takže asi... Já si musím opravit. Já nemám levly. On si tady kloutí krásně věci. A já jdu prostě do něj full agro. Ale jsem dead. On vůbec nemá teďka špatný věci, sakra. Hele, on nemá Death Strider. A praskne mu boty, nebo něco. Dobrý. Tak já zkusím zabít aspoň tady k nějakého z těchto týpků. Hele, tady ti to nemají Death Strider. Ok, tak já jdu prostě do vody. Budu s nima chvilku bojovat. A pak jim prostě nechám výhru. Neměl tento XP lahvičky, nebo já si vlastně můžu vzít věci tady k tohoto. Musím teďka jednoho z nich zabít a... Dobrý, jeden dole. Aha, tak stejně jsem prohrál, no. Chtěl jsem jim nechat výhru, ale myslím si, že tohle se snad počítá. Takže jdeme na další úkol. Že za prvé vyhraj UHC v Minecraftu, ale místo meče budeš muset používat sekeru. Complain, but when you're driving me insane, well then I think it's time that we took a break. Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far. Cause I'm in... Za druhé, udělej video z Discordu jako Beluga. Zajímavá otázka. Jaký je tvůj nejoblíbenější server v Minecraftu? Tak v dnešní době můžu asi bezpochybně říct, že to je PvP Gym. Protože to je vlastně asi jediný server, na kterém hraju. A velmi zajímavý úkol, zahraj si svoji nejméně oblíbenou minihru na jakýmkoliv serveru. Tak popravdě jsem nikdy nepřemýšlel nad tím, co je moje nejoblíbenější minihra. Ale myslím si, že ze všeho nejméně mi vždycky šlo Build Battle. Takže si prostě půjdu zahrát Build Battle, protože to jsem vždycky absolutně neuměl. Jinak prostě, že bych měl někdy nějakou jako minihru, kterou bych fakt strašně neměl rád, tak to si prostě asi nevybavuju, takže prostě si zahraju to, co nejvíc neumím. Tak, máme postavit nějaké bludiště. Si myslím, že jdu prostě, já vůbec nevím popravit, co mám prostě postavit jako bludiště. Tak já prostě postavím tady nějaké random bludiště. Tak, teďka tady postavíme si nějakou tu hlavní cestu, kam se půjde, takže tady bude takhle start. Tak a teďka tady prostě udělám nějaké fejkové uličky. Tak, myslím si, že tady mám prostě udělané nějaké bludiště, fakt upřímně nevím. Skvěle si zkusím projít, jako jestli se fakt tady reálně dá dostat na ten konec, ale já si myslím, že dá. Tak fakt prosím vás neumím stavět a už vůbec nevím, co bych postavil prostě pod nějakým takovýmto tématem, takže myslím si, že to mám teda asi hotové. Tak tady to bych řekl, že asi taky takové OK, jako nic moc, použil jenom jako jeden blok a tady to už je jakože o dost lepší, tomu hledám jako určitě epic. Protože tady to je vlastně vidět jako týpek, který prostě hledá ten cíl. A tohle má prostě nápad a vypadá to dobře. Jako
Jo, to si myslím, že je o dost lepší. Tady ty stavby, to bylo podle mě takové docela na nic téma, protože tady to je všechno to samé, akorát ten jeden týpek, která to měl originálnější, ale... A tady někdo postavil ty bludišťáky, a to jako není špatné, tomu dám nice za originalitu. Toto vyhrálo, co? Jsem myslel, že to vyhraje tam ten týpek. Já jsem byl až devátý a tam ten týpek, který to měl nejoriginálnější, nebyl ani prostě v top 3. Jaký máš názor na CSS komunitu? Tak jestli myslíš Minecraft komunitu, tak jako asi to řeknu zkráceně. Jsou tady strašně super lidi a zároveň tady jsou i lidi, které jako úplně nemám rád, takže takový smíšený, dejme tomu. Názor na modrou gardu, samozřejmě fréři. Jaké povolání chceš v budoucnu provozovat, tak... Zatím teda popravdě řečeno vůbec nemám tušení, ale ještě na to mám teda čas se rozhodnout, takže zatím na tuto otázku nemůžu odpovědět. A úkol, zahraj si na Blocks MC, tak jdeme teda na to. Tak tady už je týpek. Tak týpek už není. Tak, nice. Tak tady je další týpek, ale... Ten je docela naspíděnej. Tak jak němu hodím perlu, aha, on ho zabil ten Blaze. OK, týpek možná reachuje, protože... Tohle vůbec nevypadalo legit. Ty vogo. Dobrý, je mrtvej. Nevím teda, kde jsou ti zbylí hráči, tady je nějaký. Tak ten rovnou spadl asi do voidu. Tak zapnu si minimapu, nevím teda, jestli to je povolené nebo ne, ale popravdě řečeno mi to je docela jedno. Že se teďka asi snaží nějakým způsobem zdrhnout. Tak, ale asi moc daleko nezdrhne. Dobrý, GG. Otázka, a chodě napadlo jméno David Kli. Tak to jméno teda nenapadlo mě, ale když mě rodiče prostě kupovali originální Minecraft, už asi třeba před 6 nebo 7 lety dokonce, strašně dávno, tak mě prostě dali jméno David Kli podle jména příjmení a úkol Bed Wars na Survival Games. A dobrý, tohle. Asi nemám šanci. GG, udělej Minecraft event o 10 000 coinů na Qplay. Hele, vzhledem k tomu, že jsem měl v plánu oživit jak svůj kanál teďka, tak taky můj Discord server, tak asi brzo, nevím jestli přímo event o 10 000 coinů na Qplay, ale nějaký event nebo nějaká soutěž nebo nějaký turnaj nebo něco takového určitě bude. Takže určitě se máte na co těšit a dávejte odběr se zvonečkem, ať vám neutečou žádné novinky. Originál, kolko máš rokou? Tak teďka mi je asi 15 let, nebo určitě mi je 15 let. A nejoblíbenější youtuber v momentální situaci asi nejoblíbenější youtubera nemám. A asi poslední otázka. Za kolik odběratelů se odhalíš? Kdybych se měl odhalit, tak určitě to nebude, že by to bylo za nějakou hranici odběratelů. Bylo by to jako, že prostě sám od sebe se chci odhalit. Nevím, jestli se v nejbližší době plánuji odhalovat, asi spíš ne. Když už bych to někdy chtěl udělat, tak bych si to určitě pořádně promyslel. Každopádně z tohoto videa už to bude asi všechno. Vybíral jsem pouze některé otázky a úkoly, protože tam toho bylo strašně moc. Když jak ještě udělám nějaký další díl, takže určitě dejte like a odběr se zvonečkem, ať vám nic neuteče, mějte se a zatím ahoj.